trošku smutné, trošku nostalgické, ale budou hodně rodinné. O tom, jestli rodina dokáže držet pohromadě za všech okolností i za těch, o kterých dneska budeme mluvit. Ivana je naším dnešním hostem. Já vás zdravím. Dobrý večer. Ivanko, posaďte se. Ivanko, já chápu, proč tady jste a úplně upřímně nevím, jestli vám já osobně dokážu vůbec říct nějaký relevantní názor, nebo jestli vám jsem schopný vůbec nějakým způsobem pomoci, protože ono je to opravdu o vás a je to o vás, o vaší rodině. Na jedné straně vy jste se rozhodla a víte, že jste se před 8 měsíci rozhodla svým způsobem překotně, ale na druhé straně 8 měsíců uteklo jako voda a já se musím vrátit do toho, co se jednak stalo, ale hlavně k vám a k Dominikovi, k vašemu partnerovi, manželovi a všechno dohromady. Vy jste se vzali poměrně mladí. Je to 2 roky, co jsme se vzali. Jste trošičku starší než on, ale na tom dneska vůbec nesejde. Ten váš život je ale takový, řekněme, nebo byl, když budu mluvit v tom období před těmi 8 měsíci, tak byl takový volný, takový svobodný a já jsem se vlastně divil, že jste se vůbec vzali, když jste spolu hodně cestovali, když jste se spolu vlastně bavili a nějakým způsobem jste se nechtěli vázat. Přesně tak. Teď mi řekněte, proč jste se vlastně vzali? To je jenom tak byla to láska. Vlastně já jsem Dominika poznala na výletě, když jsem byla s rodinou a byla to prostě láska na první pohled. Seznámili jsme se a nakonec jsme se vzali. Jasně. Raději, pro jistotu, jak se říká, aby vám neutekl, nebo vy, abyste neutekla jemu. Samozřejmě jsou věci, které člověk nepředpokládá a to jsou věci, které přináší, jak se říká, osud. Vy jste s Dominikem, alespoň takhle jste to popisovala, zatím neplánovala rodinu. Neplánovali jsme žádnou rodinu, chtěli jsme spíše cestovat, poznávat nová místa, bavit se, chodit někam na různé večírky a podobně. Vy víte o tom, že Dominik vlastně moc děti ani nechce, ani ty vlastní? Vím. Bavili jsme se o tom, že žádný děti jako momentálně nechce a plánovali jsme třeba za 50 let. Jasně. Prostě až zestárnete trošičku víc. Až si něco užijeme. Zase musím říct, na jedné straně vypadáte oba dva velice mladě, ale ono zdání někdy klame. Chci říct jenom to, že vám rozhodně není 20. Ne, to ale, ale že spíš ta 30 se blíží, ale na druhé straně je fakt ten, že když lidé nic neplánují, tak potom ta jejich domácnost podle toho nějakým způsobem funguje. A u vás teďka funguje rozhodně jinak ta vaše domácnost, než jste si oba dva plánovali, protože vám doma pláče dítě. Přesně tak, je to vlastně 8 měsíců, co zemřela má sestra Veronika a my jsme se dozvěděli, že vlastně čeká dítě a lékařům se vlastně podařilo zachránit to dítě a já jsem se ho vzala na starosti, protože mi bylo líto ho dát do nějakého ústavu, kde by vlastně mělo cizí lidi a radši jsem se ho vzala prostě já. A tak máte doma Olivera. Ano. Tím to ale všechno nekončí, ono to tím vlastně všechno začíná. Jste říkala slovíčko, my jsme se dozvěděli, nebo slovíčka, my jsme se dozvěděli, protože Veronika žila takový svéhlavý život a ve svých 18 vlastně z domova úplně odešla. Vy jste o ní nikdo, ani maminka vlastně 2 roky vůbec nevěděli. Ne, vůbec. Ona byla hlavně taková hrozně tichá, stranila se společnosti a byl to pro nás šok, když jsme se dozvěděli, že vlastně nežije a že ještě čeká to dítě. No, naštěstí jste se dozvěděli věci asi zavčasu, takže jste mohli být u toho, kdy se rozhodovalo o životě malého Olivera. Tam je strašně důležitý ten moment, který se mi neříká úplně lehce, ale Oliver se nenarodil úplně zdravý. Oliver má vlastně fetální alkoholový syndrom, což vlastně znamená, že Veronika vlastně během těhotenství požívala alkohol a léky a vlastně přeneslo se to na toho Olivera. Takže následky můžou být buď velké nebo malé. Je pravda, že nikdo z nás teďka v jeho 8 měsících úplně přesně asi neurčí, jak na tom bude. Já vím, že lékaři vám říkali všechna ta pro a proti, která mohou následovat. Nicméně mě by zajímala spíš teď ta rodinná situace a to je to, k čemu se dostáváme a to je to, proč jste tady. Vám se hroutí manželství. Ano, přesně tak. Já jsem se vlastně rozhodla, že si Olivera vezmu domů, ale už jsem se o tom neporadila s manželem. Bylo to takové moje osobní rozhodnutí a manžel to vlastně nepřijal. A vlastně tím, že děti ani nechce, tak
je doma prostě kvůli tomu peklo. Jenže nechce vlastní děti, ale má doma vlastně cizí dítě, když to tak vezmu. Dokázal někdy alespoň rozumně zauvažovat o tom, co by bylo s malým Oliverem, kdybyste si ho nevzala vy? On nad tím nepřemýšlí, on prostě děti nechtěl a pro něj to hasne. My jsme se pídili po tom, co se dá v takovém případě vůbec dělat a samozřejmě vím, že moji kolegové s váma mluvili o tom, co všechno jste ochotná a neochotná udělat vy. Když se teďka ohlednete těch 8 měsíců, ono se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, 8 měsíců teče strašně rychle, to je jako voda v potoce. Když to vezmu tímto příměrem. Na druhé straně to ale může být taky strašně dlouhá doba. Těch 8 měsíců, zalitovala jste někdy toho, co jste udělala? Zalitovala, tak je to moje rodina a furt je mi milejší, aby byl u mě doma, než aby byl v nějakém kojeneckém ústavě a podobně. I s těmi všemi důsledky, následky, které si sebou do života malý Oliver přinesl. Nelituju toho. To, že přijde váš manžel za chvíli, to je prostě fakt. Bez toho by to vlastně nešlo a nemělo smysl. Když se zeptám na vaši maminku, tak jak se k tomu celému staví z vašeho pohledu maminka, protože nebudu nalhávat, i maminka bude naším dnešním hostem. Tak mamka byla ráda, že vlastně si ho vezmu do starosti já, že se o ně postará někdo, kdo je mladší v té rodině a dám mu víc jako možností, jak trávit čas a můžu s ním chodit na různé hry. Za to mamča už je starší a vlastně když by třeba maturoval a dodělával školu, tak už by bylo kolem 70 a už je to docela hodně. Já vím, spíš taková ta babičkovská role, jak se říká, než maminkovská. Takže jinými slovy, s maminkou jste o tom mluvila, ale maminka se necítila na to, že by malého Olivera necítila, ale podporuje mě v tom, že vlastně ho já mám ve své péči. Můžu se zeptat, jaký vztah má vaše maminka se svým zeťákem, s vaším mužem? Takový zvláštní, no. Teď po té situaci, nebo to bylo vždycky takhle? No dřív ho měla jako ráda, ale teď vlastně od té doby, co máme Olivera, tak je to takový jak na houpačce. Nelíbí se jí to, jak on se k tomu staví. A co vy? Co vy a Dominik? No, nikdo neví, jak to bude dál, no. Nechci vlastně o Dominika přijít, protože ho miluju, ale zase se nechci vzdát malého Olivera. A teď mi řekněte, když jste vlastně v takovém presu. Z jedné strany Oliver, z druhé strany Dominik. A jednou padne to slovíčko, pokud nepadlo. Buď já, nebo Oliver. On. Víte, že to padne. Víte, že prostě někde ve vzduchu to visí a... Vůbec nevím, jak bych se jako v tuto chvíli rozhodla. Tak ono, člověk většinou se potom rozhodne až ve chvíli, kdy je vlastně zatlačený, ano, když je zatlačený do kouta a musí se rozhodnout, tak potom už nějaké to rozhodnutí udělá. By jenom zajímalo, jestli ty ideály, se kterými jste se zamilovala, vstupovala do manželství a vytvořila jste si o svém manželovi a manželství svůj obrázek, jestli najednou nevzali za své, jestli vám to není líto, že jste se vlastně vdala, jestli nepřemýšlíte o tom, jestli Dominik je vlastně ten pravý. Ne, tak určitě nad tady tím nepřemýšlím, ale mrzí mě to, že vlastně toho Olivera nechce přijmout, že se proti němu straní. Kdyby ho přijmul, tak si myslím, že by to bylo úplně všechno jinak. Tak rozhodně by to bylo snazší pro vás, protože byste nemusela přemýšlet někde v pozadí svých myšlenek o tom, že děláte něco špatně ve vašem manželství. Jedno je fakt, že, a to říkám naprosto otevřeně, neporadit se o takové věci a udělat rozhodnutí sama za sebe. To by měl člověk udělat tehdy, když je svobodný. V manželství je to přece jenom tak, že ve dvou se to lépe táhne, to za prvé, ale ta rozhodnutí by se měla přijímat společně, protože my jsme neřekli ještě ten fakt, že vlastně vy jste musela zůstat doma z práce, takže vlastně domácnost táhne Dominik teď v tuto chvíli. A nikdo z vás vlastně neví v návaznosti na ten zdravotní stav Olivera, jak to bude do budoucna. Bylo to ode mě sobecký, že jsem se takhle rozhodla, ale prostě byl to pro mě šok a bylo to hrozně narychlo. Chápu. Tak, pozveme ho. Pozvám. Dominiku, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte. Ženatý mladý muž. Chce se mi až říct bezdětný, ale samozřejmě to už v tuto chvíli neplatí. Je tomu tak bohužel.
Bohužel? No tak víte co, je vám ani ne 30 let, chcete si užívat, vidíte ten život úplně jinak a potom přijde taková rána, kdy najednou musíte starat se o dítě, které vlastně nechcete a hlavně není vaše. Není, ale někdy jsou v životě věci, které člověk neplánuje. Vy máte možná výhodu v nevýhodě, že jste jedináček. Takže vlastně ten sourozenecký poměr tam není a to napojení na určitý závazky, co by kdyby, tak vlastně neexistují. Oni jsou liché, jsou nepoznané. U vás dvou to bylo jinak, protože vy jste se segrou vlastně měli vztah docela fajn až do té chvíle, kdy ona se rozhodla, že vlastně zmizí z dohledu maminky a z dohledu vašeho a vlastně jste o ní nic nevěděli a ty občasné zprávy, které byly, tak byly spíš informativní z vašeho okolí. Je vůbec zázrak, že se k vám dostala takováhle informace a dostala se včas. A na jedné straně vykompenzování toho, co se stalo vaší sestře, to je asi bolístka, která se člověk jen tak nezbaví, může se s ní naučit žít a 8 měsíců je relativně už dobrý čas na to, aby člověk uvažoval střízlivě. Mě by jenom zajímalo, Dominiku, jestli se to vůbec dá popsat, jako, že když najednou Ivana přišla s touto informací a ono to zní teďka nadneseně, ale ono to bylo opravdu rychlý. Prostě šla do nemocnice, dozvěděla se, že sestra zemřela, ale zároveň se dozvěděla, že se podařilo zachránit dítě a vlastně tam se na moc nečekalo, protože za 2 dny jste měli malýho Olivera doma. No, víte, ono to je sice hezky, ale při takovým velkým rozhodnutí vždycky by mělo následovat předcházet nějaká domluvit se. Jasně, a to tady jasně. právě vůbec neproběhlo. A to je to, co vyčítáte Ivaně? Přesně tak. A bylo by to něco jiného, kdyby se s váma o tom poradila? Myslíte si, že byste vy změnil názor? No minimálně bych měl nějakou šanci nad tím přemýšlet, nějaký prostor pro sebe, abych ten názor změnil a hlavně by to nebylo takový sobecký přístup, že by mě postavila před tou věc, to je to, co se mi na tom nelíbí. Tak prostě bylo to rychlý, tak já jsem nevěděla, co mám dělat v tu chvíli. Bylo mi líto toho prostě nechat někde. Člověk jedná intuitivně. Já si myslím, že jsou situace, kdy prostě člověk nepřemýšlí nad tím, co bude druhý den nebo co bude za hodinu, ale prostě udělá to a je jedno, jestli zachraňujete pomyslně dítě vaší sestry a nebo jestli se dostanete do jiné situace u dopravní nehody nebo já nevím, u nějakých jiných věcí v životě, které přinášejí, kdy to rozhodnutí musí být prostě okamžitý. Proč vy jste nechtěl nikdy svoje děti nebo nechcete svoje děti? Mě to malinko zarazilo, Ivana to malinko zlehčila tím, že říkala, že možná za 5-10 let, ale já vím, že to je takový alibistický, že vy vlastně děti fakt jako nechcete. Není to úplně tak, že bych vyloženě nechtěl, jenom podívejte se, my ani ne 30 let, měli jsme celý život před sebou, chtěli jsme si trochu užít, zajištění jsme a tak chtěli jsme cestovat, vidět svět, něco A tak už jste to viděli společně docela dost, jako když jste cestovali, proflámovali spoustu nocí, když to tak vezmu, nebo vám bude chybět to, že nevyjedete ani tady někde za Humna na Macháč, nebo něco takového? No právě, posledních 8 měsíců jsme nikde nebyli, vůbec, jako opravdu nikde. Byli jsme zvyklí každý měsíc vyjet aspoň na výlet, 3krát do roka na dovolenou. Kam se podíváme teďka, aspoň kdyby to dítě bylo zdravé, jak kdyby bylo naše, ale je nemocný a tak Bůh ví, nevíme, jak to bude do jestli budoucna. bude ještě úplně nemocný. Ale vyhlídky nejsou úplně růžové. Tak nejsou, tak statistiky samozřejmě říkají jednu věc, lékaři vám vždycky musí říct všechny ty varianty, které vás čekají, ale já třeba sám za sebe budu říkat pořád tu stejnou věc, ať je jakákoliv diagnóza, tak každý člověk je individualita, která prostě se s tím popere po svým. Je to jako, teď to hodně zlehčím, jako s rýmou. Vy budete mít lehčí a Ivana ji bude mít těžší a pořád to bude ta rýma. No, vrátím se k tomu vašemu vztahu, protože ten je teď to nejdůležitější. Ivana napsala proto, že jí trápí váš přístup, trápí to, co se děje, trápí to, že se rozhodla bez vás. Trápí samozřejmě i to, co se stalo její sestře. Těch věcí, které jí trápí, je strašná spousta a přivedli ji sem. Co jí to třeba zkusit ulehčit? Zkusit naslouchat, zkusit být vstřícnější, zkusit ukázat, že jste ten pravý manžel a tou pravou oporou. A Ivana to situaci ulehčila, když si vzala dítě, které není naše, bez toho, aby se aspoň poradila, aby se zmínila. Já vím, ale to už se stalo. Dominiku, to už se prostě stalo a to se nevrátí. Takhle to prostě je. Vaše žena se rozhodla, vaše žena přivedla domů Olivera
a vy dva jste manželé. Jste v tom. Oba dva. Takhle to je. Podívejte, kdyby přivedla domů psa nebo kočku, neřekl nic, ale nemocné dítě, No tak furt je to rodina a ty taky do té rodiny patříš. Nemůžeš to srovnávat se psem. sestry, která se na tebe vykašlala, ani se s tebou nebavila. No tak člověk někdy sejde z té cesty. Vy jste měl to štěstí, že ne? Možná jste měli i štěstí, že jste potkal Ivanu a že jste se vzali a že si užíváte života. Kdybyste potkali její sestru dřív, tak třeba byste dneska na té špatné cestě byl i vy. Nevím, to je to kdyby. To je prostě to kdyby. Jenom z toho důvodu se ptám, že za chvíli přijde vaše tchýně a vy víte, že ten vztah se taky změnil. A já teďka přemýšlím, kdo vlastně je na tom nejvíce bitý a kdo se chová, mám říct, hloupě. Protože tchýně vás měla ráda, tchýně vždycky říkala, že nakonec, i když jste mladší trošku, než je Ivana, tak se ukazuje, že jste chlap na správném místě, že se dokážete postarat. Chodíte do práce, vyděláte slušný peníze, teď se teda musíte starat i o svoji manželku doslova a do písmene, protože ona do práce chodit nemůže. Nevadí vám, že jste zklamal třeba dalšího člověka v životě, svoji tchýni, tím přístupem? Ono záleží od pohledu, je to přece jenom tchýně, Ivana, její dcera, vždycky bude stát za ní. I když Ivana udělala krok vedle, tak přece jen to připustí líp a řekne si, OK, chybovala, ale je to moje dcera, než když bych chyboval já. Jasně, tak dobře, dá se to pochopit a říct i tak, že tam, kde už nemůže maminka pomáhat, tak je ráda, že pomáhá její dcera. Samozřejmě je to váš trojlístek 3 žen v rodině, který byl a mně nepřísluší vůbec hodnotit, proč Veronika vlastně začala být taková, jaká byla, proč najednou začala fungovat tím stylem, jakým začala fungovat, protože jak jsme se bavili, vy jste říkal, že byla vždycky spíš introvert, tichá a tak dál. Já vám musím říct, že to, co jsme se dozvěděli s kolegy, tak byl pravý opak toho, co říkáte vy, protože Veronika poslední 2 roky života žila úplně jinak. Tak to my jsme tady to vůbec nevěděli, jak jsme vlastně ztratili na ní kontakt a nebavila se s náma, tak jsme o ní vůbec nic nevěděli. No ale k tomu já se ještě dneska dostanu. Tak já bych teď udělal to důležité a to je to, že pozveme vaši mámu, vaši tchýni. Vlasti. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Prosím, a opatrně. Vlastně my jsme vás to nechali celé samozřejmě poslouchat, proto abyste byla v obraze, co říkají vaše děti, když to vezmu takhle, protože jsou to vaše děti a navíc se jedná i o vašeho vnuka. Je mi líto to, co se stalo a já vím, že ta bolest, kterou si v sobě maminka nese, tak, nebo vůbec rodiče nesou, rodina nese, tak je nepopsatelná, nepřenositelná, takže, nebo nepřenosná, ale přesto všechno člověk se musí naučit žít v realitě. A ta realita už je 8 měsíců jasná, je tady váš vnouček, vy víte, s jakým nedarem vstoupil do života díky vaší dceři. Jak se člověk vlastně vyrovnává s tím, že se dozví, že dítě, které vychoval úplně stejně jako Ivanu, možná ještě více rozmazlil, protože byla mladší, najednou za 2 roky změní úplně styl života, dopadne tak, jak dopadne a skončí to takhle. Tak na jednu stranu to byl velký šok samozřejmě, když jsme se dozvěděli, jak vlastně ty poslední roky žila. Na druhou stranu musím říct, že jsem se tomu zase vlastně až tak úplně nedivila, protože manžel, s kterým nežijeme ve společné domácnosti už několik let, tak vlastně byl celou dobu alkoholik. Aha. Čili tam ten základ nějaký genetický zřejmě byl, nějaký předpoklad a Veronika byla celý svůj život vlastně velmi svá. Nebylo to úplně klasicky podajný dítě, jako tady Ivanka třeba. Bylo to dost náročné s ní a vlastně vyústilo to v to, že od nás v těch 18 letech odešla z domu. A dál jsme o ní neměli žádné zprávy, ona s náma neudržovala žádný kontakt, takže bylo opravdu velké štěstí, že jsme se vůbec dozvěděli, že co se stalo a že po ní zůstalo dítě. Což je, jako je to vlastně svým způsobem zázrak. Samozřejmě tak. Jste se mohli k Oliverovi dostat až úplně za jiných okolností, poměrně později.
My jsme vám už samozřejmě říkali to, co víme a k čemu se dostaneme, jak žila Veronika poslední 2 roky a že to nebyl zrovna výstavní ukázkový život. Na druhé straně ona tady není, nemůže se bránit a je to jenom všechno to, co se o ní říká. Teď už je to bohužel jenom to, co se o ní říká, ale zase na druhé straně Oliverovo, řekněme, postižení, které pramení právě z alkoholu, z prášků, které Veronika hojně užívala, tak je důkazem toho, že tam prostě kus pravdy je. Bohužel. Vy to teda, jestli to chápu dobře, nemůžete odpustit hlavně manželovi, že byl takový, jaký byl. Tak myslím si, že se na tom velmi podepsal, na tom, jak ona vlastně následně žila, že asi nebyl dobrým příkladem a asi tam zřejmě byl opravdu nějaký ten genetický základ, protože manžel byl, nemůžu říct bývalý manžel byl prostě bohužel opravdu alkoholik a strpčoval tím život celé rodině. No a teď jsme před problémem, který problém je. A to je malý Oliver. Vaše dcera se rozhodla tak, jak se rozhodla a musím říct, že co bylo pro mě teda velkým překvapením, Ivanko, že vy jste se nedomlouvala ani s maminkou. Vy jste to prostě opravdu vzala ze své hlavy na první dobrou. Jste se neradila prostě s nikým. Jste věděla, že je Oliver, prostě je to tak a Olivera si vezmeme a vyřídí se papíry a prostě vezmeme si ho do vlastní péče a takovéhle věci. Čež na to narážíte, protože tím, že jste vdaná, tak samozřejmě tam už se to musí opravdu řešit i s manželem. Překvapilo vás to, jak se zachovala Ivana? Mě překvapilo, protože Ivanku znám, strašně za to obdivuju, strašně jí fandím. Obdivuju. Obdivuju Ivanku za to, že se takhle rozhodla, protože vím, že to bylo strašně těžké rozhodnutí v tom smyslu, že vím, jakým způsobem jste chtěli žít, nebo jste žili vlastně spolu. A věděla jsem, že asi tam bude nějaký problém s tebou teda. A hrozně si ji za to cením a jsem ochotná jí jakkoliv pomoct. Děkuji. No a bod B samozřejmě, který je, já už jsem ho tady tak nějak otevřel a Ivana vlastně taky, to jste vy sama, protože někdy, teď mi odpusťte to přirovnání, maminky vlastně zpytují to svoje svědomí a myslí si, že oni udělali chybu ve výchově a oni by měly být ty, které ponesou ty následky té špatné výchovy. Já nechci tím říct vůbec, že byste Veroniku vychovala špatně a že Veronika odešla z tohoto světa, protože jste vy udělala někde chybu. Prostě byla plnoletá, rozhodla se, měla k tomu asi nějaké svoje důvody. Když jsme se bavili s Ivanou, ona žádné důvody prostě neznala, takže určitě to byla na počátku nějaká parta nebo láska, nebo nevím co. A nebo opravdu chuť jenom na alkohol a na samostatný život, nevím. Přemýšlela jste aspoň v koutu duše někdy nad tím, že Olivera budete vychovávat vy? Určitě přemýšlela, samozřejmě je to moje vnouče, jenomže jsem si říkala, že by ta moje role byla asi lepší, kdybych zůstala v té roli babičky, než v roli maminky. Já už jsem přece jenom starší člověk a taky už mám různý třeba problémy i zdravotní. A vzhledem k tomu postižení toho dítěte si myslím, že to bude náročné do budoucna. Prostě byste to nezvládla. A já se bojím, že bych to nezvládla, navíc jsem sama, bez partnera, takže vzít si, dá se říct, postižený dítě bez nějaké jistoty, co se z toho dál ještě může všechno vyvinout, by asi pro mě bylo příliš velký sousto, proto bych radši zůstala v roli babičky, která ze všech sil se bude snažit Veronice a Dominikovi pomáhat jako babička, ale ne jako máma náhradní. Jasně. No, je pravda, že vaše dcera říkala, a já myslím, že vás to neuráží, že se o tom takhle bavíme, že přece jenom kdyby Oliver šel maturovat, tak vy už budete opravdu... No, tak mě bude přes 70, takže si myslím, že to je opravdu trošku už jako mimo. Rozumím. Víte, ona forma pomoci asi nemusí být taková, že člověk řekne, že bude dělat něco, co potom později nezvládne a já chápu i tu ekonomickou stránku věci. Lepší je, když chodíte do práce a můžete pomáhat Ivaně, než kdyby vy jste zůstala ještě navíc bez prostředků a muselo to být nějakým způsobem naopak. Dominiku, ono to vypadá, že vás z toho vynechávám, ale nevynechávám, protože to, co se týká vás, to je všechno na vás a když to tak posloucháte, tak já vím, že si najednou říkáte, to jsou oni dvě, to je rodina, to byla Veronika, to není můj problém, on je to váš problém, protože máte vedle sebe vaši manželku a máte vedle sebe vaši tchýni. A doma vám
Kamarádka Ivany teď momentálně hlídá Olivera. V současnosti je to i můj problém, no. Musím se k tomu nějak postavit, ale jak říkám, stojím si stále za svým, to dítě by mělo jít pryč. No. Zatím nezaznělo to radikální, buď já nebo on. Zatím. Já to říkám úmyslně, protože vím, že ve vzduchu to pluje a vím, že už to svým způsobem vysloveno bylo, i když ne napřímo. Si vás to dokážete představit, že by... Já myslím, že jste manželé snad, ne? Tak když jste manželé, tak jste si slíbili, že teda budete spolu sdílet všechno v dobrém i zlém, a jestliže toto má být pro tebe nějaké zlo, tak v tom případě by bylo dobře, kdyby se s tom postavil jako chlap a začal to nějak sdílet teda se svojí ženou. Jelikož manželé, tak jsme si slíbili, že budeme spolu sdílet i rozhodování. Což neznamená rozhodnout se samotná. To je sice pravda, ale ty jistě víš, za jakých okolností se Ivanka musela jak rychle rozhodnout a možná neměla i pro ní to byl šok, čili chápu, ano, máš pravdu, že jsem měla s tebou poradit, ale jestliže to neudělala, tak to nebylo ze zlého úmyslu, aby tě nějak podrazila nebo podvedla, ale prostě... Vlastně promiň mi, ale zvednout telefon, zavolat, vytočit moje číslo a zavolat. Tak chtěla by tě být v té situaci, když se dozví, že ti otázka uzemře... 2 minut. Ale sám by ses taky zachoval takhle jako já. To bych se určitě nezachoval. Ale Dominiku, a to vám nevěřím. Víte co? Já taky ne. Já si prostě myslím, že... A teďka to berte fakt racionálně. Berte to tak, že zacházíte teď momentálně tady ve studiu s informací, kterou znáte 8 měsíců. A nedokážete si představit, opravdu nedokážete, myslím si to, protože já to teďka stahuji na sebe. Jak bych se zachoval, kdyby to byl okamžitý momentální stav? Já si myslím, že člověk se zachová prostě úplně jinak, že jsou situace, kdy si řekne, že něco nezvládne a nakonec to zvládne, nebo naopak si myslí, že to zvládne a ve finále to nezvládne. Nevím, já si prostě myslím, vy jste sice paličatej, tvrdohlavej, možná, a teď ti řeknu hnusnou věc, i tím, že jste mladší než Ivana, tak se snažíte být vždycky silnější, alespoň v tom mentorství a v té rétorice, což je fajn, protože pro ten vztah je to hrozně důležitý. Ivana vás má strašně ráda a troufám si říct, že vás miluje úplně do nebes a možná proto se i tak rychle rozhodla si vás vzít a je to všechno spontánní. Ale tak, jako vy jste se spontánně seznámili, vzali, tak takhle spontánně se Ivana rozhodla i v takové situaci, která opravdu je vážná, je výjimečná. A jediný, co říkám, ano, má Dominik pravdu, že jste se měla poradit. Alespoň tím málem, nebo mu prostě zavolat, přijet, je tady problém. Bylo to ode mě sobecký, já vím. Omlouvám se za to. Omlouváš se za to? Po 8 měsících, co to řešíme tuhle situaci. Poprvé až tady ve studiu slyším, že se omlouvám. To je krásný. Tak ty se omlouváš. To je hezky. Nevím, jestli je to kouzlo studia nebo tak, ale člověk někdy začne přemýšlet jinak, když se mluví hlasitě. A vemte si, že já jsem ten, který je nezúčastněný. Byť si s váma povídám, tak já neznám každou tu nitku, kterou vy jste spolu probrali a řešíte. A nevím, jaký to je, když se hádáte, a nevím, jaký to je, když si říkáte hezký věci. Prostě nevím. Jedno, co vím, že mám před sebou 2 mladí lidi, kteří měli nějakým způsobem naplánovaný život, který jim osud prostě vzal ten naplánovaný život. To je pravda, ale to neznamená, že to tak nemůže být. My jsme se snažili vám pomoci. Musím říct, že ta forma pomoci pro nás byla obtížná, protože najít někoho z okolí vaší sestry, to nebylo těžké, protože takových lidí je strašná spousta a to, že jsou to, řekněme, zvláštní existence, když to řeknu takhle. To asi nemusím říkat, protože to jsou lidé, kteří něco řeknou a za 5 minut řeknou něco úplně jiného a ve většině případů to byli lidi, kteří se s náma na něčem dohodli a druhý den si to ani nepamatovali. Takže víc to asi nemusím otevírat. Ale našli jsme jednoho, který je, řekněme, úplně normální, úplně v pohodě a můžeme říct, že patří k těm, kteří byli blízcí vaší sestry a to je Libor. Libore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Já jsem vlastně rád, že jste přišel, protože jsem to říkal, najít v kupce sena opravdu tu jehlu toho v uvozovkách v pohodě člověka, který si bude pamatovat, co řekl před 5 minutama, který, když něco slíbí, tak to bude druhý den, tak
To byla taková jedna výjimka a vlastně my jsme zjistili, že vy jste jeden z mála, který má vlastní byt, který má práci, který funguje úplně normálním životem a jediný, co by se dalo říct, tak že se chodíte rád bavit. To je celý, ale ne tak, že každý den pijete do němoty a jste v pohodě. Jste taky ten, který Veroniku znal dobře, který Veroniku nechával doma přespávat, když potřebovala. Vy jste ten, který s Veronikou občas něco měl, ale říkal jste, že to nebyla úplně láska. Možná dítě? No, Tak to není jistý. pokud si dobře pamatuju, tak každý druhý znal Veroniku na ulici. Každý druhý. Nepřespávala u tebe? No přespávala, ale furt to nic na tom nemění. No. Že jsme spolu nic neměli. A i kdyby jsme měli, tak to je naše věc. Ale pokud by to bylo dítě. No a Oliver. tak to řekni dalším 300-400 chlapů. Ono, Dominiku, jenom vám chci říct, že samozřejmě jsme tady o té věci s Liborem mluvili a možná vás překvapím tím, že řeknu, že Libor je ochotný jít klidně na testy. On s tím nemá vůbec žádný problém, aby se ukázalo, jestli Oliver je jeho nebo není jeho, ale říká, že ta pravděpodobnost je prostě nulová. No to ještě uvidíme. No, když to řeknu zjednodušeně, tak pořád jste ten, který přišel, který je tady a který by měl vnést alespoň světlo trošku do života Veroniky. Zkusíte mi říct aspoň, jaká byla, protože z toho, co my jsme slyšeli, tak byť se mám mluvit o lidech, kteří odešli z tohoto světa jenom v dobrém, tak... No já to nějak zkusím. Tak co si pamatuju, tak Veronika chodila k nám do hospůdky. Tam popíjela nejdřív málo. My už jsme se znali ze střední školy, jen tak jako přes sociální sítě a tak. Jasně. Tak jsme se dali do řeči a tam brečela a povídala, jak nemá kde být, jak je na ulici, jak potřebuje být, jak potřebuje prostě pít, jak má nějaké nutkání. A jelikož neměla práci, furt podnapila a přesahovalo to hranice, kdy mi spala před Prahem, tak jsem ji prostě vzal k sobě. Jasně. Vy jste říkal, že ona vlastně pro alkohol, respektive pro peníze na alkohol, byla ochotná udělat cokoliv. Přesně tak, cokoliv, s kýmkoliv, kdekoliv. Tak to asi přeháníš možná. Já si to taky myslím. To je No, já si úplně nemyslím teda. Stačí vyjít na ulici. Jako jsi s ním mluvila. Tak poslední ty 2 roky ne, no. Víte, já bych nechtěla, aby se to vedlo potom v nějakém duchu obviňování, protože znovu říkám, Veronika už se bránit nemůže, ale Libore, zase na druhé straně musím říct, že to, co říkáte, to my jsme slyšeli z mnoha úhlů pohledu jiných lidí a byly to jak dívky, tak ženy, tak muži, tak kluci, takže vlastně to, co říkáte, není úplně mimo mísu. Já bych se rád vrátil ale k té jedné věci, která je tady na stole a já jsem to řekl, že vlastně ať už jste s Veronikou něco měl nebo neměl, je to vaše věc, ale vy jste opravdu spontánně řekl, že klidně na ty testy půjdete a kdyby se ukázalo, že Oliver je váš, že byste se o něj prostě postaral, ale řekl jste zároveň, že Oliver váš být prostě nemůže. Nemůže být můj, ale pokud by ty testy otcovství nějak prošly, nemám problém s tím ho nějak zajistit, ale určitě ho nechci mít u sebe. Tomu rozumím, že byste se na to asi necítil. No, slovo zajistit. Slovo zajistit je samozřejmě myšlenka, která vypadla i z úst vašeho muže. Vy to víte, že Dominik řekl sám, že postarat se o Olivera finančně je věc jedna, starat se o něj doma je věc druhá. A říkám to málo kdy a stává se to málo kdy nakonec, že vlastně dneska jste tady proto, že vy víte, že musíte udělat rozhodnutí. Vy sama v sobě. Byť to nikdo nikdy nahlas neřekl. Jestli se opravdu Olivera nechat, úředně všechno napravit tak, aby byl váš, vás dvou. A nebo jestli se rozhodnout jinak a Olivera nechat dát do nějakého zařízení.
Ivano, kolikrát jste si tady tu otázku v duchu položila po té, co Dominik vlastně víte, že se chová tak, jak se chová? Tak bylo to několikrát už, ale vůbec netuším, jak se mám rozhodnout. Dominiku, vy si dokážete představit být bez Ivana? Byly to úžasné 2 roky, co jsme spolu manželé. Ivanku miluju a bez Ivanky bych opravdu být nechtěl. Ale co také vím jistě je to, že chci být bez Olivera. Víte, veřejný soud je nekompromisní a lidé právě spontánně, teď v tento okamžik, kdy jste řekl tuto větu, reagují. A je to přesně ta reakce, tak jako Ivana se rozhodla tenkrát porodnici. Když se musela rozhodnout, jestli Oliver půjde do ústavu, anebo jestli Oliver půjde domů. Já vím, že vás teď v tuto chvíli přinejmenším polovina národa odsoudí. Druhá polovina vás pochopí. To pochybuji. Ale Nikdy se nezavděčíte všem. to je pravda, to ani nechci. Ale víte, komu byste se měl zavděčit? Své ženě. Přemýšlela takhle ona, když se rozhodovala? Ona se rozhodovala v úplně jiné situaci, než se rozhodujete vy. Přesně tak. Jinými slovy, když se Ivana rozhodne si Olivera nechat, vy jste ten, který se rozvede. Neříkám, že ta myšlenka mi hlavou neprošla. Nejspíš ano. Ta láska. A Ivana má vlastně na výběr ze 2 možností. Buď to si nechá Olivera, bude sama, anebo si Olivera nenechá, bude mít manžela, na kterého... A teď mi to odpuste. Já osobně bych nemohl být vůbec pyšný. Přesně. Já po vás teďka nechci vůbec nic. Vůbec nic. Jenom jsem tím otevřel velké okno. Takové to pomyslné okno a tím oknem k vám budou chodit informace, které budou v uvozovkách našeptávat. Co máte udělat, jak se máte rozhodnout, ale stejně záleží na vás. Záleží na vašem srdci. Záleží na tom, co vy si možná dneska večer doma uvědomíte. Nevím. Dávám akorát jednu radu, abyste střemhlav neuvažovali o tom, co bude, ale zkuste se podívat na to, co jste dneska všechno říkal, až to budeme vysílat. Děkuji, že jste přišel. Mějte se dobře. Díky. Děkuji, že jste přišel. Hodně štěstí, Ivanko. Hodně štěstí. A já si myslím, že víc slov není třeba. Mějte se dobře. Snad můžete zkusit ještě, co to bude do budoucna.